Výhodné řešení pro cyklisty, hazard se zdravím nebo také dočasné řešení. To vše zaznívá v diskuzi o těchto cyklopruzích, které namalovala na nábřeží kapitána Jaroše technická správa komunikací, ještě zabývalého vedení magistrátu. To řešení, které TSK zvolilo, je nízkorozpočtové, považujeme ho do značné míry za dočasné, právě z toho důvodu, že se budou rekonstruovat mosty v dané lokalitě. Vedení Prahy 7 si zároveň pochvaluje to, že se kolem Vltavské od doby, kdy jsou na silnici cyklopruhy, provoz sklidnil a auta tudy jezdí více opatrně. Někteří řidiči ale s umístěním tras pro cyklisty nesouhlasí a považují je za nebezpečné. Mezi nimi například i pan Josef Polách. To docela dost omezilo vozovku z těch, já nevím, dejme tomu dvou pruhů na jeden. A je to kolikrát dost nebezpečné, protože cyklisti jezdí často neosvětlení. A onehdy se mi stalo, že když jsem jel, tak jsem toho neosvětleného cyklistu valem srazil. To, že cyklopruhy mohou být především ve tmě nebezpečné, potvrzuje i profesionální pražský kurýr na kole, pan Karel Pulec. Když vezmu nájezd, mám na Štvanici vlastně jako od Tržnice, tak tam nikdy nebyla přednost, že jo, tam auta najížděly v jednom pruhu na most a teď vlastně ten pruh křížuje ten cyklopruh. Jo, je tam daná značka, prostě přednost jízdě, že jo, ale jako lidi, kteří tam jezdí denně, si taky na to nemusí hned zvyknout, takže je to takový jako nešťastný. A cyklopruhy vyvolaly diskuzi i mezi pražskými politiky. Nahlas je na prvním ustavujícím jednání zastupitelstva kritizoval Petr Stuchlík z Hnutí ANO. Já jsem trochu rozpačitý z toho, že tady máme takový tvrdý až cykloterorismus. Já sám jezdím na kole rád, vždycky jsem jezdil, ale myslím, že kola patří někam jinam než na magistrálu nebo na dálnici. A jaký má na cyklotrasy na nábřeží kapitána Jaroše názor nový primátor Zdeněk Hřib? Je to tam dobře vyřešené? Já preferuji, aby cyklostezky byly vyhrazené, je to otázka bezpečnosti cyklistů, to je ostatně i zásadní faktor, proč se u nás kola nepoužívají k dopravě tak, jak by mohli a jak je to běžné v západoevropských zemích. Osud cyklopruhů v Praze 7 tak bude záviset především na tom, jak bude komunikace vypadat po chystané opravě Hlávkova mostu. Natálie Forsterová, Televize Praha.